World's Fair. Byl jste tam taky? Na World's Fair jsem byl, ano, já jsem tam byl v těch autobusech takových, jak se sedí místo, aby se díval člověk dopředu, tak se dívá stranou. Vy myslíte, jak ho tlačí ty lidi, ten, jak má tu helmu a tlačí toho, jak tam sedí, jak to stojí, nebo jak tlačí ten toho, mě tlačili. Já jsem slyšel hlavně tam takový troubení divný. Takový krásný, smutný, víte? Ano. Zítra jeden taky a ta práce mi neuteče, tak jaký pak fraky a dnes se nepleče. Zítra jeden taky a ta práce ta se dodělá, tak jaký pak fraky a dnes se nedělá. Ta první avena pro mě moc znamená, tam ve food marketu znám pěknou marketu. Říká mi, nekoukej, můj biznis je OK, já na to zítra jeden taky a hned zavře krám. Harmonika tiše hrála na zahradě hned vedle nás. Holka, co by si se bála, na starosti my máme čas. Zítra jeden taky a pozejtří zas, zimně budou mraky a mráz. Holka, co by si se bála, dokud svítí měsíc, je čas.